Nejenom u nás třeba v redakci panuje dost velká debata, jestli Vindál jo, nebo Vindál ne. Na který straně barikády stojíš ty, Zdenku? Já jsem spíš na té straně Vindál, ano. Z dvou důvodů. Jeho rozehrávka neskutečná, jo, to, když drží balon, perfektně si rozumí i z obránci, rychle se etabloval do toho týmu a říkám, nohy má skvělý, do centru taky chodí dobře, akorát co nemá až tak dobrý je ten shot stopping nebo to chytání, to naše vlastně to gro, to hlavní řemeslo, si myslím, že už udělal i v minulosti pár chyb a když ho třeba srovnám se Staňkem, jak chytá Staněk na čáře a Vindál, tak Staněk je opravdu daleko lepší a ta kvalita je tam daleko vyšší, ale Sparta si myslím hlavně potřebuje i tu rozehrávku, což Vindál splňuje, i dneska jsme to viděli, kdy dvakrát vlastně nakopl dlouhý balony a byl z toho tuším roh a jednou šance je Birmančevič. Hmm. Řekl bys, že vlastně jako bývalý gólman profesionální, že je to vlastně buď seš dobrý na čáře, nebo seš dobrý nohama, že vlastně tam třeba takový reflexí po tom balonu víc těma nohama nebo rukama, když bych si tak jako řekl. Je to opravdu zajímavý, ale teďka ty golmany se opravdu dělí, že jsou dobří nohama a na té čáře je to nic moc, anebo naopak, že jsou výborní na čáře a těma nohama nejsou špatní, ale nejsou v tak top kvalitě. Myslím si, že to je dáno tím, když byli mladí, čemu se věnovali, co třeba vím, zmíním Ederson z Manchester City, který hrál do 13 let sálovou kopanou a na tom hřišti to prostě jde vidět, jak si rozumí s balonem, ale na té lajně už to řeknu, není to Gigi Buffon nebo ta stará brankářská škola, kde ta kvalita byla opravdu výborná. Takže najít ten balanc je těžký, kdo mě tak napadá, je asi Alisson, který je vyvážený a proto je nejlepší golman na světě. Co si myslíš, že jde třeba z pohledu brankáře dotrénovat víc během té kariéry, třeba v pozdějších letech? Já byl teda víc ta stará škola, že jsem byl dobrý na lajně a pořád jsem trénoval nohy, protože ty mi až tak moc nešly a něco jsem vytrénoval, ale chybilo mi to v tom mládí, že člověk ten cit na ten balon v té dospělosti už je to daleko horší, takže tam záleží, čemu ten člověk se věnuje hlavně v tom mládí. Jo? Takže co to převažuje, co můžu doporučit mladým hráčům nebo rodičům a trenérům je, aby to bylo vyvážené, ty brankaři, aby polovinu tréninku hráli nohama a polovinu tréninku chytali. A to si myslím, že je asi ta správná cesta. A když vlastně vidíš Vindála, tak myslíš si, že to je tak, že v tom shotstoppingu, jak ty říkáš, na čáře, že už to asi jako úplně o tolik lepší nebude, nebo pořád vidíš takový to, že se potřebuje zžít se stopery vlastně s tím stylem, protože pořád tam není zase až tak dlouho. Jasně, zase chytat za Spartu není sranda, takže určitě nějaký tlak tam je, nějaká nervozita tam byla, myslím si, že z toho proměnili i ty jeho chyby. Je tam pořád krátce, já bych mu dal ještě chvíli času, aby ten vzorek byl jak kdyby delší. To je způsob Matěj Kovář vlastně. Tak, přesně tak, ten tam vlastně taky, když přišel do Sparty, taky úplně nebyl si jistý a pak vlastně, když Sparta vyhrála titul, tak jsme ho hodnotili jako nejlepšího brankaře a myslím si, že to bude i Vinda, ale já zase nechci říct, že on je špatný na čáře, jo? Viděli jsme třeba v Kodani, jaký předvedl skvělý zákrok, takže není úplně tak špatný za mě. Průměrný brankář na čáře a naprůměrný, výborný nohama. Petr Vindál, my jsme během toho poločasového studia, ty jsi říkal, že si nejseš úplně jistý na čáře. Na druhou stranu, on měl spíš možná ty chyby z nějaké nekoncentrace, jako v těch minulých zápasech, kdy si to třeba lidi zapamatovali. Dneska řekl bys, že na čáře dobrý? Výborný. Já byl ten první vlastně zákrok, který letěl jak kdyby do víka, do šibenice chytil skvěle, ale hlavně bych vyzvihl ten druhý zákrok, který vytáhl na břevno. Nevím, jestli diváci si toho všimli, ale já si takových zákroků všímám. A to byl opravdu excelentní zákrok a mě Vindál, nebo oba dva brankaři se mi líbili a já bych je vyhlásil muže utkání.